mi hrozná zima a pomalu nevím, kde spát. Teď už je to dokonalý. To všechno. Já jsem si nevzala kondicionér. To je strašně nemám nic na sebe, tyjo. Co si vezmu tady, tady vůbec nic není, tyjo, to je bezvadný. Hrůza, mě se nic nelíbí. To je hnusný. To je, když jdu venče psa, ať nemám vůbec nic na sebe, tyjo, všichni na ně budou koukat. No to je strašný, tyjo, fuj, to se mi nelíbí. Ježiš, a tohle je fakt děsný, to je fakt přesný tohle. Ach jo, zase nemám co hrát, no. 2000 years later. Hrči, měla bych něco začít dělat. To je ještě v pohodě. Ach jo, musím tady uklidit. Ještě tady zametu a mělo by to být vše. By to mala rýma. Asi umřu. 37,2. Zavolejte kněze. Hořci, já jsem si tady koupil tu škodovku, jako mňa! Čumím, jak vy neznáte vůbec kulturu, protože se tady nebavíte o autech jako já. No a co je tak, no tak moje třeba manželka jezdí autem, já tady jezdím autobusem, to je jednička, že jo? A doufám, že nejezdíte Felicii dohromady všichni tři, ne? Ne. Tak na zdraví, hořci. Tak jo. Tak jo, na zdraví. 20 minutes later. Hospodo, já chci ještě jedno pivo. No tak to teda ne, vy jdete domů. Počkej, já taky. To si ze mě děláš srandu. Ne, tak, tak to je super. To je úžasný. No to jo. To mám radost. A co ty, Eliško? Já jdu do Hongkongu. To je hezký, tam jsem byla, to je tam nádherný. Čau, holky. Ahoj. Jak se máte? No dobrý. Já jsem pročiš takovou odkadeřníka, víte co? Určitě mi to hrozně sluší, že jo, jak jinak. Jo, mě to vždycky sluší, že? A jak se máte? No to už jsem se vlastně ptala. Ale nejte, kolik je? Jo, no víte co, já nemám čas. Já totiž s vámi tu nemůžu zase blikotat o těch vašich problémcích. Můj čas je hrozně drahý, takže tak, no a tak se mějte a kecejte tu spolu. No tak asi čau. To je kráva. No prostě, to je strašný. Hele, už jsem nedal 3 roky nic na svůj Instagram, tak si tam dám svůj škodovku. Všechno je dobrý, v pohodě. Takže hashtag 19TDI, hashtag mám to načipovaný jak něco. A je to tam. Vypadám tam dobře. Super, super, akorát dí blíž tomu bazénu, ty vypadá, jak jsi nedovolený, dobře, jo? Dobře, dobře, a hlavně tam nezapomeň napsat hashtag Summer Beauty. Jo, 2K18, jo, jasný, dobře, počkej. Tak jo. Ještě takhle zblízka. Ne, to ne, tam máš moc velkou hlavu. Jo, tak určitě taky jako melon, no to radši ne. Třeba jako takhle. No, jako takhle, jo, to je dobrý, dobře, dobře. To je dobrý, to je taky jakože hodně to. Tak. To je krásný. Jo, uká, uká. Hele.
No. Já nevím, jako tady ty jsou docela dobrý, ale mně se to moc nelíbí, upřímně. Mně se taky nelíbí, to tady je tady máš strašný. Hlavu jak melon, podívej se na to. No to je strašný, to. Musíš mi dělat ještě jedno. Podívej se, tohle je ještě horší, no tady vypadáš hrozně tlustě. Tady se nejsi vidět, já nevím, musíme tady fotit znovu. No to je strašný, ne. Hoši, mám tady 1.9 TDI, 86 kW, nějakých 130 koníků to utáhne, jako. Je to ještě k tomu načipovaný, takže o nějakých 20 koní víc. Mám tam 8 válec, jako mua, nejlepší motor, který vynalezla Škodovka, jako mua, to je úplně peckovní. Ještě, jako je to všechno, že jo, z plastu. A ještě tady je dobrý vstřikování do stěračů, baterka úplně mua. Ano, zlato? No miláčku, ty jsi přece říkal, ať do toho auta natankuju benzín, jenže nafta byla o 3 koruny levnější, tak jsem tam dala naftu, nevadí? To si děláš prd...